Tak jdem. Čau, já tě vítám u číslo part. Tak nic. Tak a jdeme na další část, tentokrát part číslo 5. Vydáme se na Shorelineu, kde potřebuješ získat 4 flash disky. 4 flash disky jsou označený a je pak potřeba je odníst na 4 mapy, to znamená Interi, Lighthouse, Streety a Customy. Vždycky je odnášíte vlastně do pozice, kde je odjezd automobilu, takže kde vlastně exitujete s autem. Můžete to udělat tak, že si ty flešky vezmete všechny najednou ze šorky, necháte si 3 třeba ve stežce a půjdete do hry s tou jednou, ale dávat si bacha u těch flešek na to, abyste vzali vždycky tu flešku, pokud si necháváte ten zbytek, tak abyste tu jednu flešku vzali tu správnou na tu danou mapu. To označený vždycky označení Q, Item Flash, M5, podtržítko a teď tam je 1, 2, 3 nebo 4. Je to podle toho questu, to znamená, že když máte jako první mapu Streets of Tarkov, tak jednička je Streets of Tarkov, dvojka je, já to tady mám, Lighthouse, takže dvojka je Lighthouse, trojka je Interchange a Customy jsou 4. Jo, takže podle toho berte i ty flashky, pokud si necháte ten zbytek ve steši. Lokace, kde se to stešuje, tak je vždycky, to vám tady takhle vyjede někde, tak je vždycky u toho autíčka. Je to poblíž, takže i kdybyste přesně nevěděli a šli byste na tu mapu, jak to najdete. Jo, není to problém, jediný, co jsem se akrát chviličku trápil, tak byl Lighthouse, že se to stešuje přímo do pneumatiky. Jo, do pneumatiky vedle toho auta, jo, takže to si poradíte, to najdete. A jako poslední věc, tak musíte dohromady zabít 28 PMCček a je to daný tak, že na každý té mapě, kde stešujete ty flešky, tak musíte zabít 7 PMC, jo. Je jedno, jestli stešnete tu flešku a pak budete zabíjet, nebo jestli budete zabíjet, jakože kompletně zabijete a pak teprve budete šovat ty flešky, je to čistě jenom na vás. Každopádně, pokud budete mít u sebe flešku a zemřete, tak musíte znova na shortliny pro tu flešku, ale samozřejmě jenom pro tu, co vám chybí. Jo, je tam 100% spawn, takže se nemusíte bát, že byste to nenašli, je to u transistorů na shortlině. To je všechno, co se týče partu 5, takže doděláme part 5 a budeme čekat na part 6. Kolik partů to dohromady bude mít, tak to netuším, každopádně uvidíme, kam nás to zavede zase příště. Já ti děkuju, že jsi dosledoval až tady to video do konce a měj se tím hezky, když tak se uvidíme na streamu. Čau.